Tak, teď jste asi čekali nějaký děsně kreativní nástup. Počítám, že bych tady měla házet salta, backflipy, trojflipy, dvojitý olíčko, ale tak to není. Chtěla jsem vás přivítat v klidu. Moje jméno je Daniela Kantorová a jsem na pozici Idea Makera v agentuře Effectix. Abych vám řekla něco o sobě. Mám dítě, mám psa, mám morče a jsem kreativec. Tohle je přesná definice kreativce. Každý kreativec by měl mít doma morče. A víte proč? Schválně. Je tady někdo, kdo to tuší aspoň? Ne? Protože nemůžete usnout nikdy a ty nejlepší nápady většinou přicházejí večer. Ono ve výsledku, když bych tu kreativu měla shrnout, tak kreativa je něco jako Tinder. A to fakt. Ne každý nápad je dobrý. A teďka ruku nahoru. Kdo z vás měl někdy Tinder? Ale já tomu nevěřím. Támhle určitě to poznám. Támhle taky. Tadyhle ty řady nic? Výborný, děkuju. Většinou se přihlašujou chlapy, že jo? Jo, takže kreativa. Teď si říkám, když jste teda měli ten Tinder a swipeovali, tak je to stejný, jako když vymýšlíte různý nápady, jo? Jeden nápad je dobrý, druhý je nic moc, třetí je nejlepší, no a úplně ten nejlepší nápad je, víte, který? Vždycky ten první. To je zásada, jo? To je zásada. Vemte si to takhle. Když nemáte kreativu, nejste moc záživný, jo? Je důležitý, aby si vás všichni zapamatovali. Vy potřebujete, aby si vás klient, zákazník, potenciální partner vždycky zapamatoval. A to si zapamatuje jedině tak, že mu ukážete nějakou přidanou hodnotu. Jo? Druhá věc, která je důležitá. Představte si, že máte nějaký boží produkt, boží službu. Je to stejně boží jako vaše manželka nebo váš manžel. Nic jsem neslyšela, jo? Je to prostě boží. A teď s tím půjdete ven. Dáte to na internet, dáte to na billboardy, na tiskový letáky, do všeho možného a napíšete tam boží produkt. Cena od 99 korun. Co si myslíte? Bude to mít stejně velký potenciál, jako když tenhle ten boží produkt představíte úplně jinak? Naprosto úplně v jiném kabátu, když si s tím pohrajete, když to pohladíte, oblečete a vypustíte to ven na všechny možné kanály. Co bude mít podle vás větší úspěch? To, že si vás lidi zapamatujou tou reklamou, to znamená, že budujete tímhletím značku? A nebo že jenom vypustíte nějakou reklamu, nějaký výkon a tím to všechno hasne? Kreativa a výkon musí vždycky jít pospolu, společně, jo? Je to stejný jako na tom Tinderu. A furt to vždycky budu přirovnávat k Tinderu, tu kreativu. Když jdete na to rande, tak si musíte rozumět, jo? Nemůžete prostě jen tak někam přijít a říct, já si dám dvojku perlivý vody nebo dvojku vína, on si dá, já nevím, smutíčko a už víte, že si nerozumíte. Prostě ne. Nebo když přijdete a většinou si holky dají salát, že jo? Nebo teda já. Jasně. Dáte si salát a chlap si dá buchtičky ze šodo. Není to tam prostě. A s tou kreativou je to úplně stejný. Takže u nás to děláme tak, že si s klientem vždycky popovídáme a zjistíme, jak to vůbec ten klient vnímá. Nefunguje to tak, že vy jako kreativec tam přijdete a schválně, každý si kreativce představuje jako člověka nebo většinou týpka, který chodí na náplavku, má sebou tu flašku vína, nejnovější MacBook, nejnovější iPhone, vzadu má brko a už jede ty kreativní nápady jeden za druhým. Ono to tak úplně jako není, jo? I když jako neříkám, že nepiju víno, jo? Většinou u těch brainstormingů je to prostě základ. Protože ty nápady tak jdou potom líp. Ale co je důležitý? Vy potřebujete poznat toho klienta. Vy potřebujete zjistit, jaký ten klient má názor, proč tu značku budoval, proč vůbec tohle to vymyslel, jaká je celá ta historie toho,
jaký má krátkodobý, dlouhodobý cíle. No nebudu vás tady jako vůbec nějak prudit nějakou strategií, jak a co, ale důležitý je, abyste se s tím člověkem spřátelili, skamarádili, protože ta kreativa sama o sobě nemůže vzniknout, když si nerozumíte, když tam není ta chemie. A tím nemyslím, víte, co myslím, tím to nemyslím. Myslím to tak, že potřebujete toho člověka vnímat jako někoho, s kým trávíte čas a komu rozumíte. Jestli je tvrdohlavý, jestli je otevřený, jestli je vtipný, jestli je to extrovert, introvert, je to jedno. Protože takhle nejlíp poznáte, jak ty lidi fungují. A to je pro nás v Effectixu důležitý. My potřebujeme naše klienty znát dobře. Jakmile je poznáme a pochopíme, jaká je ta jejich mise, ta vize toho, jak vůbec ta jejich značka nebo ten produkt má komunikovat, tak přichází na řadu slavný brainstorming. No tam už to sypeme nápad za nápadem samozřejmě a už vymýšlíme a už plánujeme a už se s tím hrajeme samozřejmě, kde bude vidět, že budou v New Yorku, v LA. Ne, to samozřejmě ne. Hrajeme si tady s Českou republikou, se Slovenskem, občas i s Evropou, ale opravdu se snažíme tak, aby si lidi, potenciální zákazníci, uživatelé, tu značku zapamatovali. Je to to nejdůležitější a říkám to vždycky všem. Kreativa není o tom, že jenom prodáváte a že jenom díky kreativě prostě to sekáte jeden produkt za druhým. Je to proto, že budujete brand a ten brand je fakt důležitý. Vemte si třeba Alzu, jo. Samozřejmě, už má několik let, prostě je tady na trhu, funguje jako blázer, na heuréce vyskočí, když hledáte sluchátka pro syna, pro dceru nebo pro přítele k Vánocům, to je jedno. Ale když se řekne Alza, co si představíte? Co je první, když se řekne Alza, vidíte? Alzáka, přesně tak, jo? To je to. A je jedno, někdo ho nesnáší, někdo ho miluje, jo, ale prostě si ho pamatujete, máte to spojený s tou Alzou. Je to prostě budování, je to ta značka, je to ta tvář toho všeho. A stejně tak strašně důležitý je to i u vašich značek. Vždycky je to zásada. Nikdy nebude fungovat jenom výkon samotný. Vždycky to musí být spojený. A když jsou ty nádoby obě dvě stejně plný, tak já vám garantuju, fakt vám garantuju, že to bude vždycky fungovat. A je těch příkladů je nespočet možností. Já vím, že asi čekáte, že za mnou poběží nějaká děsně super kreativní prezentace, ale já jsem si říkala, proč jako vás tady nudit nebo prudit nějakýma číslama o kreativě, protože ta kreativa není jenom o číslech, ale je o pocitech. Je to o emocích a marketing jsou emoce. Prostě jsou emoce. Milujete to, nesnášíte to, brečíte u toho. Mně se jednou stalo, já jsem jela autem a měla jsem puštěný rádio a byla jsem po fakt těžkém rozchodu a najednou začala hrát reklama. Repráky od Najzboje. A mě to fakt jako dostalo do kolen. Já jsem prostě potřebovala to vypnout a nesnášela jsem to v tu chvíli, protože to pro mě bylo hrozně jako dramatický, ta písnička, nebo to, jak to tam zpívají. Každá ta reklama, každá ta písnička, která hraje, každý claim, subheadline, všechno ve vás vyvolává nějakým způsobem určitou reakci, emoci. Takže znova, líbí se mi to, je to super, mám z toho dobrou náladu. Ne, nic moc, vadí mi to, štve mě to. A to je ale i u té Alzy. Zvláštní je, že na začátku, když Alza vyšla s Alzákem, tak to všichni milovali. Hlavně děti to milovali. Všichni to zbožňovali, plyšáci, prodávalo se to. Ale čím víc je to samozřejmě omývaný, tak už to buď to nesnášíte, anebo teda znova milujete. Ale ten základ, a to nejdůležitější je to, že si to budete vždycky pamatovat. A co je další důležitou věcí je, vy potřebujete, aby vaši zákazníci
o vás mluvili. A to převážně hlavně v dnešní době na sociálních sítích. Facebook, Instagram, Twitter, klidně i YouTube v komentářích. Vy potřebujete vyvolat nějakou interakci. A tím nemyslím, že dám jenom srdíčko, nebo skvělé, nebo super, nebo to se mi nelíbí. Vy potřebujete, aby ty lidi tam říkali svoje názory, aby o tom mluvili. A úplně nejlíp, aby se to stalo virálním. Pokud se vaše reklama stane virální reklamou, jděte bouchnout flašku, kupte si vinotéku, sjeďte celý jižní svah, to je jedno. Užijte si to, protože jste právě dosáhli toho, co je pro vás úplně to nejdůležitější. Vytvořili jste to, že ty lidi mají zájem, organicky se to šíří a vy nemusíte pořád přilejvat peníze do toho výkonu. A samozřejmě budujete tu svoji firmu. A znova se opakuju, budujete tu značku. Chápeme? Chápeme, super. Mě by zajímalo, kdo z vás tady má nějaký produkt nebo službu? No, se hlásíte jako míň než na ten Tinder, jo? To je zvláštní pozor. Super, super. A kdo z vás využívá tu kreativu v rámci propagace svýho produktu či služby? Mhm. A komu z vás ta kreativa funguje fakt perfektně a je virální? Mhm. No, to už není tak velký počet. Hrozně moc důležitý je, když jdete vlastně s nějakou kreativou ven, když jdete s nějakým tím příběhem ven, mít ten příběh. Vy musíte napsat ten příběh té značky, jo. Musíte prostě sami sobě napsat ten příběh, jako když píšete o svém životě. Protože lidi se strašně rádi ztotožňujou. Oni se potřebují ztotožnit s tím vaším produktem. Potřebují se ztotožnit s vaší službou. Oni potřebují mít ten pocit, že vy jim rozumíte. Je to jako, když jdete k terapeutovi, k psychologovi. Nebojte, nebudu se vás ptát, kdo z vás chodí k terapeutovi. Je to úplně to stejný, jo? To znamená, že jakmile ten zákazník uvidí, že tam je claim, s kterým se shoduje, nebo nějaký copy, textace, nebo ten příběh samotný, vizuály, tak okamžitě v něm vyvoláte tu pozitivní reakci. A jakmile v něm vyvoláte pozitivní reakci, tak to většinou znamená, že ten zákazník nebo ten uživatel se s tím ztotožňuje. A hnedka k tomu navazuje ta interakce. To, že to lajkne, to, že to komentuje a úplně nejlíp to, že to sdílí. S tím sdílením nemám na mysli maminky z Mimi Bazaru, který sdílej soutěžte o telefon za 995 korun. Jo, to nemyslím. Myslím tím to, že ten zákazník nebo ten uživatel sdílí ten příspěvek, tu vaší reklamu a napíše k tomu, jo, to je fakt bomba, nebo haha, to mě rozesmálo. To je jedno, cokoliv. A úplně nejlepší je, když se tohleto stane třeba na LinkedInu. Jo? Taky dobrá otázka. Teď ji řeknu, jo? Kdo z vás využívá LinkedIn k propagaci svýho produktu či služby? To je fakt málo. Přitom ten LinkedIn je velmi mocná zbraň v tomhletom odvětví. Neskutečně mocná. Samozřejmě, že ještě v dnešní době nebo v rámci České republiky ten LinkedIn není tak profláklý jako třeba Facebook, ale má tam úplně ten největší potenciál, co se týče cílové skupiny většinou. Jo, je to tak z 60-70% cirka. A to si myslím, že je důležitý, abyste věděli, protože ten potenciál není jenom na Instagramu, Facebooku, Google, PPCčkách, RTBčkách, já nevím, všechno možný. Je to i tam, kde jste si mysleli, že to fungovat nebude. A taky je strašně moc důležitý, abyste věděli, že na každém tom kanále, jak na Facebooku, na Instači, Twitteru, LinkedInu, potřebujete mít jinou komunikaci. Protože každá z těchto sociálních sítí má jinou cílovku, a každá z té cílovky se chová úplně jinak. Takže pokud máte vymyšlenou kreativu, máte to všechno all in,
je to připravený, tak každý ten banér, každá ta textace, každý to video by mělo být na míru přímo té sociální síti, kterou využíváte. Jo? To je taky strašně moc důležitý. Co je stoprocentně ještě víc důležitý, je, že se nesmíte bát, když to první měsíc nesklízí okamžitě 150%. Ono to chvilku trvá. Vy musíte nechat ty zákazníky, ty potenciální klienty je na to navyknout. Vy nemůžete jenom připravit kampaň, tu tam švihnout a teďka každý den scrollovat a čekat a výsledky a kdy to bude. Vy musíte ještě jako do toho dát něco, to znamená klidně. Reels, krátký videa, ježíš, TikTok. TikTok taky funguje. Není to jenom o tom, že to točí 13-letý, který u toho jako tancujou a točí si krátký videa. O tom to není. Je to o tom, že ta cílovka je tam taky. A víte, proč to tam funguje? Protože je to easy. Je to zábavný, ty lidi na to koukají a klidně těch 3, 5, 10 vteřin jako vydržej. Protože je tam hudba a je tam někdo, kdo je zaujme. Ne vždycky je důležitý mít na billboardu nebo na prospektu 90, 60, 90, jo, rozumíme si, anebo pekáč buchet. To není důležitý, protože ono, je to docela ironie, ale tohleto už začíná upadat. Protože dnešní svět se strašně posouvá samozřejmě, dospíváme, řešíme tady šikanu na sociálních sítích, body shaming, me too, je to hrozně moc a lidi chtějí vidět sebe, chtějí se stotožnit, chtějí vtip, nechtějí drama, nechtějí depresi, protože toho je moc, covid, válka, volby, Babiš, je to hrozně moc. Lidi chtějí být spokojení, chtějí mít dobrý pocit a chtějí mít pocit, že je všechno fajn. A vy tím produktem, tou službou, jim tenhle ten pocit můžete dát. Ale abyste jim ho dali, tak potřebujete prvně tu vaši cílovou, tu cílovku poznat. Takže je strašně důležitý, a říkám to vždycky všem, kreativa není o tom, jenom vymyslet nápad. Kreativa je potřeba, abyste měli celou strategii. Analýzu konkurence, analýzu trhu, jak se chovají vaši zákazníci, kdo je vaše persona, kdo je váš zákazník, je to Jaruška 56 s dvěma dětma, nebo je to Hanka 34, úspěšná manažerka, která má ráda jogu. Tohle je potřeba vědět. A bez strategie a bez analýzy vy nemůžete nikdy vymyslet tak kulervoucí kreativu, že o tom budou všichni mluvit. A co je k té kreativě ještě potřeba říct, je to, že i taková gerila je úžasný způsob, jak oslovit lidi venku. Nemusíte oslovovat jenom v onlineu. Byť jako jasně, online je Bůh, online je náš svět. My žijeme online, my se rodíme snad i v onlineu, my sami jsme online. Ale nezapomínejte i na ten offline. Některý lidi jdou a dávají si detox od sociálních sítích. Odcházejí z onlineu, potřebují mít klid, chtějí být v klidu a nechtějí nic řešit. Nezapomínejte na tyhle ty lidi. I těch je spousta a i tyhle ty lidi potřebujete přitáhnout k sobě. A nepřitáhnete je jenom tím, že hodíte pecka banery a skvělou textaci. I billboardy jsou důležitý, i rádia jsou důležitý, i televize je důležitá pro určitý typy značek nebo služeb. Všechno musí komunikovat společně. Neexistuje, a na to si dávejte pozor, když máte agenturu, která vám spravuje socky, agenturu, která spravuje PR-ko, agenturu, která spravuje eventy. Vždycky ty agentury musí být v symbióze. Vždycky musí komunikovat společně. Protože pokud se tak nestane, tak se vám zákonitě někde ta kreativa nebo celý ten reklamní koncept rozpadne. A to je potom co? To je potom průser.
Takže já doufám, že tato krátká přednáška vám aspoň trošku řekla. Kdybyste chtěli moje číslo stánku, ne telefonní, tak je to stánek 51. Zajděte se za náma podívat, dát si víno, pivo, máme tam i nějakou skotskou a určitě to můžeme probrat i dále. Já vám strašně moc děkuju a užijte si dnešní den.